kdo by to mohl, nebo Mája, prostě někdo to bude, a nebo to bude i Vojta, prostě někdo mezi nás přijde, já čekám, kdo to bude. Takže se těšíme všichni vážení a milí, že mi nás, mezi nás nějaká hvězda přijde. Takže hvězdo, přijď, na tebe čekáme. A hvězda, ano, už je to tady. Ale to Merlin Monroe Sugar, sladká Sugar mezi nás přišla. A je vidět, že se navítá, to je jasný, zase jí vypadá. Sugar, co nám to tam vypadlo? Sugar, co se... Oh, vážení a milí, Kája to není, musíme se s tím smířit. Kája vypadá úplně jinak. Já jsem přiznal, čekal jsem Káju a pak si přišla Merlin. Merlin Monroe. Pane kameraman, nebo patrně s tím zaměstnáním. A co Merlin? Tak jestli žijeme se máte. Ona má v kabátě tu čutorku, no tak my tě Merlin tady něco nabídneme. Co tě můžeme nabídnout, tak si vyber. Ochutnej něco tady u nás. Nebem dělat reklamu platánka. Ale Merlin také sama, že by si se napila. Tak já vyzvu, pánové, kdo chcete s paní Merlin, která má dobrý nátis. Máte někdo s ní chuť si dát? Máte někdo chuť si dát? Tak pánové. Jeden, ano, výborně, malý pane, pojďte. Pojďte, pane, malý, pojďte, prosím vás pěkně. Šup, šup, šup. Malý pán se nevčírá, jsi to širem, malý pán, jsi z Merlinda. Kdy to bude? Takže druhého pána a druhého pána, tak momenta. Pane, zadejte si. Čuknete si z Merlin a se zjedá, ta Merlin je vyhlášená. Sugar, jak jí chutná. Takže chlapi, 3, 2, 1, jeden, šup, šup, jeden. Je, takže Merlin jela, chlapi si to vychutnávaj. To je ostuda také na stojáka si ošetřit. Takový byl hrdina, podívejte se ho. Posvěště bohře a znova ho prodá. Teda toto dopadlo, tak jsme se těšili na něj a on nám takhle zklamal. Vy prožáci, to jste se nám předvedli, to nám stačí, co nám předvádíte po parlamentě ve Sedlová Vyšek, vy ministři, a tenhle pražák takhle zklamal, to je ostuda. Ostuda zakopat se, zahrabat se a neukázat se. Takže Merlin, co nám ještě předvedeš? Ukaž se. Sugar, ukaž se něčím hezkým. Tak se nám to předvedeš, tak to bylo to. To jede. Což je? Merlin snad ne? Je to je teda. Vážení, to musíme vidět. Tohle to. Pražáku, teď se pojď podívat. Protože to Merlin. Vážení, to necháme. To necháme. Takže děkujeme Merlin. To se teda. Že jsi se nám dneska teda ukázala, ještě to místo chce jít teda, velmi to se povedlo. No to je takový šťastný den, jak víte. Tak se tady někdo dotkne jeho zadečku a bez něco přát, tak jsem to do ruka splní. Co? Hlavně pánové, Merlin povídá, Sugar, krásná člověka, že se dotkne jeho zadečku, že by mít štěstí. Takže ten pán, co to pivo nevypil, ten určitě bude po tom zadečku. Pojďte se předvést, aspoň si, že si sáhnete na zadeček a budete mít štěstí. Hej, a jo, ona nám utekla, Merlin nám utekla. Ukaž se ještě Merlin naposled, potoč se s tím zadečkem. Ke kameře, tak dobře, pěkně děkujeme. Takže Merlin nesklamala, zase se pěkně opila, pěkně se předvedla, ale pražáci zklamali.
obyvenku si šetří. Takže děkujeme moc krát všem. Tak se mějte skály, bye bye. Takže pan Klaun nám tady podojí kozu. Takže vyberte si nějakou šikovnou, pane Klaune, tam jste za mnáno a vyberte si nějakou šikovnou kozu teda. Pane kozo, Beto! Pane Klauny, máme tady takhle pro vás připravenou. Já do toho neumím. Paní slíbila, že umí podojí kozu. Umí? Lidičky, tak koukejte, jestli ji podají, jo? Tak dojte! Ježišmarja! Podajit! Podajit tady kozu! Lidičky! Paní se podají kozu! To nejde! Jo, takže poples pro paní a poples pro kozu. Kozlík, vy nepoznáte kozlíka? Sedněte a podejte. Ale tohle se podejte opravdu nedá. Kozlík, není! Podněte mu není! Je to koza? Kozlík. Není. Je to kozlík. Koukejte, že to není. Koza je to. Žádněte tam. Jako starýmu. Není. To vidí. Nejde, tak, zem, pozor. Půjde. Hezký to? Jo, paní! Tak helejte, poslouchejte. Děkuji. Děkuji, pane Šíti, tady! Tady není, děkuji. Dobrý, děkuji. Děkuji. Ani to nepodojila, ale já jí slibuju, že to prase uvidí. Předříky, ona by chtěla už předříky teď. Není budu. Ježiši Maria, já že jsem blbej. Je. Neumí podají kozu. Helejte, nebudem to prodlužovat, nepodajila, ale já prasátko zařídím, že uvidí. Jasný? Dej kozu. Tak, u vás radí mrtvice. Vy jste zvyklá, já jsem říkal, že jste symetrika. Je. Ježišmarja, dejte to do chlípku. Malinky. No, mu ubližuju, jo. Jo, já mu ne mezi nohy nešel. Je. Tak, zavřeme. Měla prostě tři, ona měla tři, to je radnitka, děkujeme pěkně, pane Klauny. A vážení a milí, hola hola, to bylo vás, paní Banánovou, z té Banánové republiky Slovenskou, takže předávám slovo a dneska tu tomboličku s váma pěkně se hraje, takže už je to tady. Takže vážení přátelé, tu na slov a tu na budem a požádám Berry Monroe, aby nám vylosoval cenu číslo 35. A něco pro Strelcovou. A je šťastný majitel, tak se dostaví ke mně. Nebo majitelka. Samozřejmě nepreferuju pohlaví, když se na mě podívejte. 194 bílá. No. Je to ono. Bože, vytáhni nám další výstek a nesmíme tě vytuchat. Hele, koukej! Ne? Já půjdu cílem! Takže cena číslo 3. Večeře v hotelu Bílá růže. Romantika, svíčky, lístek červený a číslo 45.
Takže kdo má červenou 45, tu nás je romantickou večeři v hotelu Bílá růže. Jsme u sudu, který je o loku. Tvrdá pravda. S tím někdo nic nedělá a někdo s tím bude dělat, aby to majitel zeleného číslo 37. Tak kdo má zelenou 37? A ať se ještě pomocníka, nebo jestli je dostatečně silný. Máme tu jeden soud pilivého moku. Já nevím, a když se podívám na věk, neměl bych žádnou čarku. Asi měl, ale má starší doprovod a budeme to brát takhle. Tak, a teď to máme poslední, i když poslední nebude, protože vždycky máme ceny útěchy. Ale první cena, po ní, rum a jsem přikýta, bych požádal pana Strnada, který nám tohoto poníka věnoval do tomboly, aby nám tuto cenu vylosoval. Dobře poníka! Dobře poníka! Nikdo! Dobře poníka! A jak dělá poník? Já! Tak, a místo starosta umí IHA dělat. Tak, a teď který číslo mám vylocovat? Budeme míchat pořádně. Dneska uvidíme za ty platáko. To jste v životě neviděli? Dneska bude zlatý prasátko. A budeme po něj losovat taky. Když ho uvidíme ale. Tak a už držím čísličko. A nevím jaký. Jedno. A je to červený. 103. Tak děkuji za pozornost, za tlecka. To bylo málo a teďko mě a ještě víc. Výborně. Dobrý večer. Teď si zatancujte a pak cirkus zařídí, že uvidíte zlatý prase. A to prase si tady ještě vylosuje. Ale teď je otázka jak. Přemýšlejte, jak vylosuje zlatý prase. Takže já děkuju za vylosování hlavní ceny a samozřejmě, jestli jsou ceny útěchy. Já doufám, že se jistě vyhodili a začneme od ceny číslo 3. Berlina čáne do osudí. Takže slyšeli jste, nechte si výzvečný prese, že to jsou zlatý prase. Ale my máme ceny útěchy. Ale jestli ho uvidíte, nejdřív, jo.
No tak vidíte zlatý prase, tam se říkají, že někde svítně zjíst, no. Uvidíme zlatý prase, pak si o něm pokračujeme. Tady bych o tom šíleně pokyboval. No, to budeš koukat. Ale ceny útěchni, první žlutý 138. A další je Mikina a Mikinu získává modrý 18. Tak a poslední cenu těch, jak jste slyšeli, lístky nevyhazujte. Ještě se mu hodím bete to zlatý prase. A poslední, to je věšák. A je to opět zelený a číslo 11. Pověď se na zem, co si. Takže já vám děkuju, tímhle mě jste to mohlo trošku vyčerpali. Já bych chtěl poděkovat všem sponzorům, kteří se na tomto podíleli. Jsem hrozně rád, že už můžu sundat tu parunku. Děkuji vám a bavte se krásně a zase někdy na skvělou. Jedeme dál a po půlnoční pauzice si vás odvede opět po zatavlení živavě a bude to písní Kexáků s názvem Víš. Jen po mimo.
nepravíš, stačí ti jen pomlá vytavíš, stačí ti místo, drahej nápoj.